Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Tereza Pergnerová. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Pergnerová Tereza, moc mě těší. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tady je někdo, kdo pamatuje devadesátky. Já bych to tipla, že jsou to kolegové, kteří se mnou teď natáčeli jeden z posledních projektů. A myslím, že to byla taková jako podpora z jejich strany, domnívám se. Takhle, a já myslel, že byli kdy 18. Ne, ty nejsou tak staří, bych řekla, tyhle, kteří křičeli. Ty jsi, ty devadesátky jsem zmínil, ambasadorka 90. let, dokonce moderuješ slavný festival. Tak... 90s Explosion. Ano. Kde se chodí za vzpomínat. Prej sbíráš věci z 90. let. Máš je schované teda? Nezbírám. Já jsem je sbírala tenkrát a nevyhodila. A opravdu mám náušnice třeba od Maggie Riley. Mám trsátko Aerosmith, se kterým odehráli koncert. Mám prezervativ od Boba Geldofa. To je důležitý. Ale nepoužitý. To je šlechtic. Nepoužitý. Já jsem byla totiž tenkrát nemocná. A... Začali jsme hezky. Ne, začali jsme moc si. Jakože budeš drsnější po Gudasovi, než on teda. A já jsem pana Gudase tak poslouchala, říkala jsem si... On je něžný, musím přitvrdit. Ano. Je to jemný, něžný muž. Ale počkej, já bych to vysvětlila. Já jsem byla nemocná a nemohla jsem dělat rozhovor s panem Bobem Geldofem. Ano. A ve studiu byl za mě Michal Viktořík, ale oni ho upozornili, že tam sbírám ty dárky od hostů, který přijdou do studia. A on opravdu přinesl nepoužitý prezervativ, který podepsal a poslal mi ho. Takže tohohle já jsem ani nepotkala, ale mám jeho prezervativ. No. A to je krásné. Víte? To mění. Já nechci nic prozrazovat, ale Václav, pokud vím, k 18. narozeninám dostal těch prezervativů od sestry 18. To je pravda, taky nepoužitý. Tam už jsem si nebyl jistý. Jsme tu správně. Je to dobře, jste vybírali. Jo, je pořád. No já ještě teda k těm 90. musím dodat, že příležitosti založení, nebo z tého výročí založení republiky udělali v jednom časopise anketu. Ano. A v období 88 až 98 ty si obsadila krásné čtvrté místo, můžete si říct, co to je, vedle mistra světa čtvrté místo, za Zdeňkem Svěrákem, Jaromírem Jágrem a Petrem Čtvrtníčkem, ty, před Dominikem Haškem, Ivanou Christovou, Vladimírem Železným, Volkem Polívkou, Luckou Vondráčkovou, Lucí Bílou a Ivanou Chilkovou. A to se nedá. Nedá. Až je mi teď trochu trapně taková jména a... Tak měli se snažit víc, ne? Co? Tak navíc si dělala pořad, který vždycky, když v neděli zazněla tato znělka, tak jsme všichni startovali. Že jo? Čago, ano. No tak ty jsi už tehdy byla taková předchůdkyně influencerů, řekněme. Jo. No tak jako... A tohle je zrovna dobrý. Že? No. A tohle je, myslím... To nebyl Instagram ještě. No. To jsme si museli vystřihovat z Brava. A to hlavně začínaly takovýhle šatní skříně prostornější. Ne, to si pamatuju, protože tu jsem si koupila. No. Tu šatní skříň. Ano. No, já si to pamatuju podle té šatní skříně. A oblek je táty. A kravata je taky táty. Táta byl střízlý, a nebyl vysokýho vzrůstu a nevím, či jsou ty brýle. Ale jo, asi jo. No. Jo, tak já myslím. A co s tím? No ne, že to bylo, že krásně si udávala styl tehdy, že jo? Jsi říkala, že je potřeba mít jako styl. To jo, ale zajímavý, jako jak to vznikalo, protože já jsem třeba hodně nosila košile obtočený okolo pasu. Si pamatuju. Ale všichni to po mně opakovali, taky si dávali ty košile, ale já jsem to nosila, protože jsem si myslela, že mám velký zadek. A čepici třeba k šiltovku jsem nosila proto, protože jsem si doma obarvila vlasy a blbě, tak proto jsem nosila tu k šiltovku. A vlastně z toho byl potom obrovský hit, takže to nebyl jako cíl zaujmout, ale bylo to řešení situace. Já jsem měla pocit, že mám obrovitánský zadek, když teď vidím svoje fotky, jak si řeknu, tyjo,
Co dobrý, jo. No. A my jsme to nosili, protože ti to slušelo. No. Obtočený košile. Tak. No, proto si myslím, že ta devadesátková doba byla taková hodně jako poctivá v tom úmyslu, že já jsem nechtěla flexit, jak mladí lidi říkají, ale že jsem tak nějak jako přirozeně... Ani devadesátkově ještě. Exhibovat. No. Jo, může být. Jasně. Můžeme dál. Ano. Takže jsem nechtěla flexit. Ano. A takhle... Nechce flexit. Jsem boomer. Příště už budeš vědět, viď? No, a, ale zase, abych nějak nespoilovala tu mladou generaci, že jo? Jo. Co pak? No ne, úplně ti krásně tě rozumím. No ne, hlavně ty jsi to tady zmiňovala, ty jsi měla nádherný pozdrav v tom pořadu, který ano. Jsme všichni... Takže, čágo bello, peace. No. Čágo bello, a to jsi, k tomu jsi přišla kde? Já jsem chodívala na diskotéky do Alfy na Václavské náměstí, kam byly diskotéky pro, kde se konaly diskotéky pro 15-letý. Pak nastupovali ty starší večer. A tohle to bylo od 3 a chodili tam i mladí Italové a zdravili mě vždycky Ciao Bella. A já jsem chtěla odpovídat, takže já jsem odpovídala Ciao Bello, abych jako malinko zmátla. A pak jsem si na to vzpomněla, když jsem dělala jako 19-letá holka hitparádu. Jo. A táta říká, tak to pust, třeba to je takový nesmysl, třeba to lidi budou opakovat. A to se stalo, no. Jo, byl to nesmysl, opakovali to dokonce. A vojáci a horníci a... Všichni to opakovali. No, to byla vlastně taková euforka toho nově nabitýho světa. Jo. A taková velmi přirozená a velmi lidská. A všichni jsme byli strašně pozitivní, jestli si tu dobu vybavuješ, jo. Až jsem tím někoho mohla štvát. Jo, to taky, k tomu se taky dostaneme, no. Ale navíc ty jsi to měla registrovaný, že jo, Ciao Bello? Mám pořád. Až pořád. Mm-hmm. Dokonce to nevím, jestli víte, byla taková strana komunistická, ano. Která to opravdu chtěla ve volbách. Ano. To zakázala. No. Jste málo šílenci, říkala. Vy nejste vůbec šílenci. No. Ne, počkej, protože... Minulosti. Ten, ano, ale ten význam těch šílenců tenkrát byl, že my tak strašně jako jsme přímočarí, tak strašně věříme v lásku, že je to až vlastně jako šílený, že jsme tak trochu naivní. Tak tohle byl ten koncept jako Ciao Bello šílenci, jak jsem ho vnímala já. A oni opravdu to dali na letáky a už to rozeslali do všech možných jako schránek a to se mě trošku dotklo, jasný. Protože já jsem taková apolitická. A hlavně úplně jinak šílená. Já jsem tady takový malinký ukázky. Máme, když no, si... já to nevydržím, já se k tomu Krevicovi musím vrátit. Jo? Ten film taky z roku 1999 energie. A je to prostě takový ten nekonečný flám. Jo? Aby nebylo smutno, tak jsme minule vyhlásili soutěž kosmírnej šílenec. Armádu končit! Pozor! Tahle dopisárna je věnovaná jenom vojákům. Je tady finále, viděli jste 11 hitů, mezi nimi taky... Ty takhle rychle není ani hokej v NHL. Ale strašně... Vejš jsem mluvila, víš? Hodně vysoko jsem mluvila. No. No a to byly 90. a 15. dubna se slavilo Den šílenců. Ne, 13. března. Já to slavil 15. dubna. Za pět. Bylo to 13. Jsi jistá? Jsem možná ta akce, protože k tomu se vázaly i veřejné akce, tak ty možná byly třeba 15. dubna, ale ten den šílenců byl 13. března. Lidové noviny 16. dubna píší. Pravujeme, nevadí. 16. dubna Lidové noviny píší. Prezidentka klubu šílenců začala šílet již ráno, šílela celý den a večer dokonce jmenovala šílenou vládu. Stalo se tak při předávání zlaté desky Ciao Bello šílenci 5. A bylo to vládví. Ano. Ano. Vidíte, 16. dubna. Tak se koncentrovali, aby byli přesní, až udělali chybu. Potom věř někdy Lidové novinám. Bylo to 13. dubna. Mimochodem, to bylo krásné období. Ty jsi říkala, že máš takové skromné malé české sny. Chtěla jsi do 30 stihnout získat Oscara a do 40 vydělávat víc než Madonna. No a dokonce to bylo nějakých 300 milionů dolarů. A že když se mi to nepodaří, takže každému z Čechů dám $1. Myslím, že takhle nějak to... Já se docela pamatuju. Co jsem říkala, no. Nedostal jsem žádný. Jo, vím, asi dlužím i vám, no. Vím. Takhle, víš, co jsi rozpoutal, jo? A víš, jaký jsou úroky za tu dobu? V podstatě jste mě teď zničili, ano. Tak ale zase máš krásné zážitky, setkával jsi se s úžasnýma lidma. Teď budem zjišťovat, jak jste starý. To je DJ Bobo, ano. No, někdy říkají, ježiš. DJ Bobo Scooter? Ano. Stila desku kapel Scooter třeba. Ano.
Ne, oni hodně rádi tam chodili do toho studia. No. Dokonce s námi i vařili nějaký palačinky. To vůbec 96. Kuchařský pořady, no. Myslím. Tak ale komu se poštěstí kapele Scooter pokřít desku, kamarádit se s Ozzy Osbornem. Mít prezervativ Boba Geldofa. Náušnice Maggie Michael Riley. Jackson jí pozval do hotelu. Michael Jackson. Tak to no. Bylo bezpečný. Bylo. Celý den jsi s ním strávila. Na co narážíte, pane dětku? Celý den, že jsi s ním strávila? No, strávila a zrovna jsme v zákulisí vzpomínali na to, že bohužel se přihodila i nehoda, že ta kolona, která jela s panem Jacksonem, tak srazila malého chlapce. On za to samozřejmě nemohl. A někdy na mě na YouTube vyskočilo video, kdy tam všichni jako sedíme u něho na zemi, než přijede záchranka. To jsou takové jako drobnosti, které třeba mi úplně vypadly z hlavy, ale i to se vlastně při té návštěvě stalo. A tuším, že Michael Jackson posléze na tajňáka za tím chlapcem jel do nemocnice. A to nikdy nebylo. V žádném tisku. Tak to máš ale nádherný vzpomínky. Mám. A přitom jako to jsou obrovské osobnosti, které si potká. A takhle ty jsi asi trošku od dětství byla zvyklá, ne? Na slavné osobnosti u vás doma, protože tatínek a Eduard Pergner, slavný textař, krom toho, že tedy výtvarník, sochař, a možná ne všichni ho znají, ano, jak vypadal, ale všichni budete znát takové texty jako třeba Non-stop. Ten oblek, ano. Jo, ano. Písničku Non-stop, třeba nejlepší znalezů a ztrát a tak dále, pro Michala Penka psal. Mm-hmm. Tatínek, tak to muselo být hezké dětství, ne? Když tam procházel Karel Gott, Jitka Zelenková, Pavel Horňák. Tak určitě bylo to zajímavé dětství, ale já bych řekla, že já jsem nikdy nebyla takový oprsklý mladý jedinec. Já jsem se hodně styděla. A dokonce, když u nás byl na návštěvě Michal Penk, tak mě museli přemlouvat, abych se šla představit. Protože jsem se strašně styděla, že potkám toho nádherného blondětýho zpěváka s krásným hlasem a úžasným talentem ke hře na piano. A to fakt jsem byla velmi stydlivá, takže já jsem vnímala ty lidi, že k nám chodili, věděla jsem, že tatínek něco takového dělá, ale nebrala jsem to nikdy jako něco automatického. No? Jasně, ale takhle v podstatě si musela následovat trošku uměleckou kariéru, něco jako u Gudasu, tam jsem musela hrát hokej. Musel, nebo takhle. To tak, takhle. Takhle muselo se na bruslích jezdit po ledu. Jestli to bude krasobruslení nebo hokej, to no. Už je jedno. U nás se to jako nedávalo, jako úkol. Já myslím, že jsem chtěla být herečka původně, ale to pak nevyšlo a vlastně k moderování jsem se dostala opravdu náhodou, úplnou náhodou. A jinak dětství bylo takový normální, jezdilo se o víkendech na chalupy a tak dále, nabalilo se auto a jelo se po klidu trávit víkendy. Naprosto s tatínkem byly krásné cesty na chalupu, protože tatínek byl takovej velmi osobitej. Takže často nechával třeba maminku zabalit, naložit do, tenkrát jsme měli zástavu, naložil se papoušek, všechny ty věci, vyrazili jsme, pak došlo k nějaký jako diskomunikaci mezi našimi, tatínek zastavil to auto, odešel jako do polí, tam byl třeba hodinku půl, pak maminka řekla, děti, jděte pro tatínka, my jsme šli tedy za tátou ho hledat, on ležel, díval se do nebe, tak přemýšlel o věcech, pak se vrátil do auta a dorazili jsme na chalupu. Ale on říkal, že jako hledá nápady a tak, a že určitý energie jsou pro něj negativní. A to byla maminka strůjcem těch negativních. Maminka byla negativní energie. Maminka byla strůjcem těch negativních, přestože ona vlastně byla největší anděl naší rodiny. A tak tvořil, že jo? Potřeboval tu inspiraci. Vy jste museli poslouchat? Vy jste byli podrobováni poslechu textu? No ano, nás i vzbudil. Mě tedy chodil budit a já jsem často vlastně jeho texty slyšela jako první, třeba v jednu, ve dvě ráno. A on to muselo potěšit. On pustil ten malý kazeťáček a teď jako zpíval tedy ten nový text a pak to vypnul, podíval se na mě a řekl, o čem to je. A teď jsem musela... To jsem se chtěla zeptat, non-stop je o čem? No počkat, jo. A když jsem neřekla jednu souvislou jako větu, tak říká, je to blbý, běž spinkat. Že jako je důležitý vlastně umět říct, o čem ta věc je. A to vlastně praktikoval i třeba na filmy nebo na svoje povídky. Musí být jasný a zřejmý, o čem to je. Ale já si docela jako myslím, že i podle toho žiju. Že ráda dělám věci, o kterých mohu říct, o čem to je. No to jo, to je hezký. Já přemýšlím, jestli kdyby mě někdo v jednu, ve dvě v noci zbudil,
No. A to ještě to nezaspíval celý, že jo? Protože zaspíval jenom ten kousek, co napsal. Zbytek nebyl hotov. Jo, on tě zbudil kvůli dvou větám. No, většinou to byla sloka a refrén. A pak teprve psal tu druhou. No. Je, takhle. Tak. Tátovi nesmím skřížit krok, pro něj jsou uhej disko, co budí spát. Ano. Ne, tam ještě bylo to non-stop, non-stop. A to, několik. A potom, jako víš, že je to píseň do filmu, ano, vím. A ty to sformuluj. Ano, no tak já jsem věděla, co se v tom ději odehrává, takže já jsem věděla, kdy ta píseň zazní. No a musela jsem to nějak zhodnotit. Ne, neřeknu ti asi, jak jsem to zhodnotila, ale byly to krušné chvilky. To chápu. Mm-hmm. No ale ty jsi zmiňovala, že jsi chtěla být herečkou. To se ti podařilo. Já tady mám jednu z prvních hlavních rolí, si dovolím tvrdit. Co to tady je? Ježiště, no tady je asi 14. To jsou k nám hosti. Prosím, pojďte dál, posaďte se. I ty jeden. Chceš, aby si zničila šatičky a střevíčky? Pasáček, to určitě. Pasáček a císařová dcera. Dámu, promiňte. Mohu vědět, co vás přivádí do tohoto přepichového apartma? Posílám má paní. Někteří se nezměnili. Ženě. Chce vědět, kdo to tady hraje a zpívá jí oblíbenou písničku. Ježiši. No ale to byla druhá, nebo další vole. Ano, první byla, myslím, s panem Filipem Renčem, taky pohádka pro Českou televizi, a to bylo nějak těsně před listopadem 89. Se to a ještě starší byl ve studiu Kamarád, kde si za 150 korun se ptala, co to je telefon. Ano, a kdo ho vynalezl. A kdo ho vynalezl. Ano, a pak už to šlo samo. Paměť. Pak už to šlo samo dál, jedno za druhým. Zpěvačka si byla nějaký čas? To nebyla, to bych neřekla. To ale... teda byla. No nebyla jsem zpěvačka, jako... Posmíte sami. Jo. To je s kapelou Premiér. Když... To je kapela, která měla velký hit Hrobař kdysi. V této době. Já vím, no. No. Ale to nejsem zpěvačka, že jo? Tím, že natočíš pět písní, nejsi hned zpěvák. Počkej, tak já tady mám ještě jednu a tam už zpíváš, jako úplně zřetelně. To byla mé oblíbená. Je tu baby důra, no. Když tě u srdíčka píchne, máš jí na to tata v sobě. No, to bylo pro děti. Karolina říká, že to je dobrý. Máme inventuru. Takhle se tehdy dělali pořady pro malé děti. Beru si inspiraci. Učitelka s bičem. Ale pozor, jo. Vždycky je to o tom, kdo z toho, co vytáhne. Učitelka s bičem. No tak s rákoskou, no. Baby důra, jo. A to jsme opravdu nechali vyrobit profesionálníma výrobcema loutek. Tuhle tu baby důru, kterou já mám stále v krabici. Já myslím, že to je jako potom Harry Potter okopčil. To vypadá jak doby. No, ale je to možný. No, je to možný. To vypadá jako doby. Ano. No jak mi to napadlo, ano. Tak, protože tohle je starší, že jo? No jasně, Rowlingová krade, to se ví. Dobrý point. To je dobrý point. Ale viděla na těch 300 milionů. Na rozdíl ode mě nikomu teď nic nedluží, že jo? Krásce musí umět, že jo? No, přesně tak. Já jsem nikdy nebyla dobrý obchodník. No takže baby důru mám, no. Že baby důra je možná z něco. No a tak to bylo první období, pak se krásně moderovala. A co mu se směješ? To byl nejsledovanější pořad televize Prima. Nejsledovanější. Ano, a to byl rok 2005. 2005. Kdo je vítěz? Teď. A teď. Ten okamžik. Ano. A on potom... Vyhrál ještě jednou, to se... Ano, to bylo po letech, ale tohle... on potom přece se někde schoval na toaletě. A ano, a úplně jako stichlo celý publikum. On měl takový nějaký silný emoční stav. Nikdo nevěděl, co se s ním bude dít. A já si teda pamatuju, že to byl tak nádherný tým, který ve mně uvěřil, protože to bylo po období, který pro mě nebylo úplně šťastný. Ano. A dostala jsem tuhletu obrovskou show. A na uchu jsem měla Andrejku Žbodákovou, která tady mimochodem dneska večer určitě je. A všichni jsme měli takovou vzájemnou důvěru v ten živej přenos, že to dotáhneme dokonce i přesto, že vlastně hlavním hrdinou byl Vladko, který často ty emoce nekočíroval. Jo?
Na to finále se dívalo 2 207 000 diváků, což je skoro stejně jako na mistrovství světa v hokeji letos. Plakalo se v obou případech, akorát teda Tereza tehdy říkala, že jedinou lítost cítila k faninkám Vladka, to byl ten chlapec, které by si strašně přáli, aby byl heterosexuál. Já jsem se ho dokonce ptala, jestli by to nějak nešlo, a on říkal, že ne. Ale jako já mám dobrou paměť, jo? Jsi řekla. Já mám dobrou paměť, ale tohle zrovna si vůbec nevybavím. A normálně bych si vybavila i třeba, kde jsem stála, když jsem to říkala. Jako když jsem s tebou telefonovala, ano, 2013, vím, že jsem byla na dvoře, vím, že svítilo slunce, ty jsi byl na refíži a bavili jsme se o tom, že budu hostem tohoto pořadu, uplynulo mnoho let a teď jsem tady. Přesně si to vybavím. Ale... Ani si nemusela vyhrát zlatou medaili. No, já si nesmírně považuji toho, že mohu být v takovéhle společnosti, nejenom pan Gudas, jeho sestra, ale pan Neužil, a že já tu mohu sedět. Mnohokrát děkuji, já si toho jako cením. Jsi taky vážný do toho, že jsi... Ano, tady. Tak. Legenda. A navíc teďko budeš další moderovat krásný pořad. Akorát teda mi říkali, takhle vysí na to Prima. A nesmím o tom nic říct. Máte se na to moc těšit. Natáčelo se to na Filipínách, bylo tam spousta hmyzu a bylo to náročný. Ano, pojďme to zkusit nějak obejít. My vlastně nemůžeme ani říct, jak se to jmenuje. Ne, nemůže ani naznačovat. No, takže diváci, až potom to uvidí, tak vlastně ani nebudou vědět, že to bylo to, o čem jsme hovořili. Takhle, je to reality show. Já myslím, že krásný moment je, že se tam nic nevyhrává. To znamená, nejde o peníze. Tak teď polovina přepadla. Vlastně není ani vítěz. A řekněme, že je to vztahová reality show a že celá ta doba, kterou jsme tam strávili, jsme mapovali muže a ženu, kteří se snaží najít k sobě cestu. Nejednu. Může být? Jo, to já se budu dívat teda. Takhle se mnou právě, to bych si přála, protože samozřejmě všichni jsme do toho dali maximum, podmínky byly náročné, ale řekla bych, že se vymykáme současným typům tohoto pořadu, že opravdu není vítěz, není tam lest, není tam strategie, že je tam něco lidského, hledat cestu jeden k druhému. Tak to člověk... Obtížný vlastně, podmínka. Ano, to člověk prožívá celý život. K dětem někdo, mě se zaujalo, že ty si říkala, že ty máš dvě děti, že syna staršího, to má asi třeba 20, nebo ten někdo v zahraničí, a dceru. A v pubertě říkáš, že pubertu 16, že pubertu bezvadně zvládáš, pokud jí zrovna zvládáš. Mm-hmm. To je krásná věta. No. Je to těžký? Je. Je. Snažím se. Čím válčíte to? Takhle, my neválčíme. Já se snažím přežít a Natálka hledá samu sebe. A my všichni u toho asistujeme. Prosím tě, na závěr tady mám takové malé přání k tvým narozeninám. Ano. A doufám, že to je... Ahoj, Teresko. Nejprve bych ti chtěl popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám, ale taky ti poděkovat. Protože v dobách, kdy jsem začínal a nikdo mě ještě neznal, tak ty jsi byla člověk, který ve mě věřil, a to možná víc než já sám v sebe. Nebejt tebe, tak jsem tehdy v mých 15 letech nemohl natočit svoje první demáče, což odstartovalo moji hudební kariéru. Úplně mám v hlavě tu živou vzpomínku, jak sedíme u tebe doma a ty mi dáváš peníze na můj první mikrofon. Ty jsi prostě byla jeden z nejzásadnějších lidí na mý životní cestě. A já ti za to moc děkuju. To byl Radek Banga. No a mimochodem Radek jako fakt malý klučina zkoušel jako freestylovat rap a taky byl na začátku třeba hodně jako vulgární a to, a pak se jako krásně přerodil v takovou jako poetickou bytost a velmi dobře si pamatuju na něj, vyloženě tu situaci s tím mikrofonem si nevybavuju, ale vím, že tenkrát jako začínal. A byl zprostej. A byl, ale... Tak vidíš, chura, klik má šanci ještě. Najdou. No jo, ale jsem moc ráda vlastně, v jakýho člověka vyrost, že jsem na to pyšná, že jsem ho mohla vidět takhle na začátku. Tvojí zásluhou. Takže já se taky přidávám. Všechno nejlepší a děkuju moc. Tereza Pergnerová.
Pardon. Radku, nemáš být náhodou na koncertě? Jo. Pardon, musím běžet. Děkuji.